Dobré ráno, Brno. Děkuji. Vítám vás na přednášce. Jsem Vlasta Babka, dělám v SUSE vývojáře linuxového kernelu. A zrovna jsme měli tenhle týden Hack Week, tak mám tričko nejnovějšího Hack Weeku. Hack Week znamená, že můžeme dělat týden něco jiného než normálně, takže jsem hackoval Picopet, který tu můžete asi vidět na nějakém stánku, MacGyver, myslím. No a když teda není Hack Week, tak dělám na tom kernelu, což ve firmě jako SUSE má dvě roviny. Jednak se staráme o náš kernel toho SLESu, který vydáváme, případně i těch open SUSE variant. To znamená nějaké backportování patchů, backportování nových feature, bugfixů, řešení bugů zákazníků a podobně. A pak je ta zábavnější rovina, i když tohle taky není špatný, jako práce v upstreamu, vlastně s lidma z celého světa na tom upstreamovém kernelu, který ultimátně spravuje pořád ještě Linux. A tam to zase je o tom dělat vlastní změny, reviewovat cizí změny, případně nějakou část toho kernelu i maintainovat. Takže já jsem se před časem stal jeden z maintainerů slap alokátorů, což je součást memory managementu. Do té doby to bylo jakoby maintainovaný přímo tím Andrewem Mortonem s celým memory managementem. Já jsem mu ty slaby vlastně trochu ukradl a mám gitovej strom jenom na ty slabový alokátory, takže sbírám peče od lidí, co posílají, a nakonec to posílám Linusovi jako pull request. Takových subsystémů je hodně a některý jsou větší, některý menší, a ty maintaineři těch větších subsystémů si teď se zrovna jsou asi na cestě do Richmondu, kde bude Kernel Maintainer Summit. A z toho, že já nesedím v letadle, ale tady, tak můžete poznat, že mě nepozvali, protože slab je na to moc malý subsystém a tam se vejde asi jenom 30 lidí. Linus jako už nechce víc lidí, bývalo to větší, ten Kernel Summit, ale už nemá moc asi rád lidi. Tak jich je tam jenom pár, ale zase kdo by se trmácel s třema hopama do Richmondu, do Virginie, když může za 2,5 hodiny vlakem dojet do Brna, že? No a oni tam budou mimo jiné řešit, jak je ta práce maintainerů těžká, a budou tam mít i nějaký group session, kde si to jako skoro nějaká terapie. Tak já k tomu přistupu jinak, abych tomuhle vyhoření a podobným problémům zabránil. A to tak, že to, co maintainuju, jednak není moc velký, ale abych tomu předešel, tak to ještě co nejvíc chci toho smazat, aby to bylo ještě menší a ještě lepší, jednodušší na správu. Samozřejmě to bude mít i jiné výhody, ke kterým se dostanu. Takže o čem to vlastně je? Z jazyku, nebo co jsou vlastně ty slab alokátory, o kterých budu mluvit, když máte jazyky typu C, C++, tak je tam vždycky nějaká funkce malloc, kterou nalokujete nějaký malý objekt, třeba strukturu nebo nějaký pole, a funkci free, kterou to zase uvolníte, když mu předáte ten nalokovaný pointer, a většinou to jsou nějaký malý alokace do menší než jedna stránka, což jsou normálně 4 kilobajty. A v kernelu je tohleto potřeba taky, tam se taky pracuje se spoustou struktur a polí, takže tam jsou varianty kmalloc a kfree, kterým zase kmallocu řeknu, jak chci velký objekt, a kfree ten objekt vrátím. Pak někdy v roce 94 v Solarisu si všimli, že by to šlo dělat líp.
konkrétně v těch kernelech, že často ty objekty, které alokuju, tak tu jednu strukturu, třeba nějaký inode nebo dentry, potřebuji 1000x, 100 000x. A pak může být efektivnější jako vyhradit si cache z toho alokátoru, která mi bude dávat jenom tenhle ten druh objektu, a když ho alokuju, tak ho nebudu alokovat obecným game alloc s velikostí, ale game cache create nebo alloc a free, kterým budu alokovat ten konkrétní objekt. To znamená, že pak můžu efektivněji spravovat v paměti, když můžu sázet stejně velký objekty na sebe, za sebe do stránek, tak je to jednodušší, než snažit se tam spát různě velký dohromady. Takže šetří místo, procesorový cykly a podobně. Můžu pak jednodušeji spočítat, kolik kterých objektů mám. Něco, když je to všechno na jedné hromadě, tak je to těžší. No a od té doby se vlastně slab alokátory používají jak v tom Solarisu, tak později v Linuxu. A v Linuxu teda se časem dospělo k tomu, že tam jsou tři různé implementace. Proč to tak je, k tomu se dostanu, ale co bych vlastně od těch implementací chtěl, aby byly dobrý, tak potřebuji, aby mi nefragmentovali moc paměť, abych zabral v paměti nejlíp jenom tolik, kolik opravdu jsem rozdal těch objektů z toho alokátoru, a ne nic moc navíc. A nechci, aby ty alokace trvaly dlouho, čekaly na sdílených zámcích a podobně. Tyhle ty dva požadavky jdou trochu proti sobě, protože když právě nechci sdílený stránky, tak musím nějaký cache, jakoby jich mít víc, než je nutně potřeba, a pak je vyhrazovat nějakým procesorům, který si z nich můžou alokovat bez braní těch zámků. Takže nakonec se s nějakým tím memory overheadem smířím, ale kdybych to neudělal, tak zase na multicorech to bude nepoužitelný. Furt se bude čekat na nějaký zámky. Takže to jsou takové dvě základní požadavky, které jdou proti sobě. To, že nechci plýtvat pamětí ani procesorem. A potom se mi můžou hodit nějaké další featurey, jako když potřebuji debugovat ne přímo ten alokátor, ale ten kód, který ho používá. A například nějaký objekt uvolní dvakrát, nebo zapíše mimo něj, tak se mi hodí, když ten alokátor můžu přepnout do nějakého režimu, kde tohle bude víc hlídat a pomůže mi to oddebugovat. Teď teda k té historii. Musel jsem zabrousit až do vlastně do starších komitů, než jsou v Gitu, který je myslím od roku 2005. Naštěstí někdo ty starý release nasypal do takzvaného Linux History Gitu, kde to teda vypadá, že některý jakoby z těch commit logů tenkrát neexistovaly, ale asi Linus nebo někdo je dopsal zpětně, takže o tom mluví tak jako v minulém čase a hodnotí to, jak to pak fungovalo pozdějc, což je případ hned toho prvního. Znamená, že v Linuxu 0.11 v roce 91 podle toho git commitu přišel s tím prvním alokátorem, který ještě nebyl slabový, ale jenom alokoval anonymní objekty, Tedco, což je mimo jiné autor X4 nebo X2 a ještě správce, to dneška maintainer. A prej to byl podle toho logu první release, kde se Ted objevil, a prej pousnul tenhle alokátor, který měl takovou nevýhodu, že aby si nemusel pamatovat, jak velký objekt někdo naalokoval, aby si to nemusel pamatovat ten alokátor, tak si to musel pamatovat ten, kdo naalokoval, a přitom
vracení nestačilo vrátit pointer, ale i tu velikost, nějakou funkcí FreeS, což je samozřejmě víc složitější a uhlídat. A prej z toho pak byly roky nějakých nepříjemností, než se jim povedlo to úplně zbavit. Mimochodem teda jsem se ptal v květnu na konferenci, jestli si to pamatuje, a on tvrdí, že to vlastně nebyl jeho kód, že to jenom od někoho přejal, takže možná ty komity zpětně napsané nejsou vždycky úplně správně. Mimochodem ten link je klikatelný, nebo všechno v těch slidech, co je modře, tak je klikatelný a já to pak dám na web, tak si to můžete dohledat i zdroje. No, pak v roce 1993 přišel už novější malok, kde už teda odpadl ten problém s tím uvolňováním, kde se musela předávat i velikost, protože už si to pamatoval ten alokátor sám, takže když dostal pointer na objekt, který má uvolnit, tak před ním měl uloženou tu velikost. Ale ještě furt to nebyl slab alokátor, ale normální malok. Jo. A v roce 1997 právě přišla první implementace už skutečného slabu, která byla právě vlastně inspirovaná paperem a implementací v Solarisu toho Jeffa Bonwicka. A od té doby tam teda byla ta funkce na vytvoření cache na konkrétní druh objektu a alokace z ní a uvolňování. Ještě se to v té době nepoužívalo na implementaci těch normálních keymaloků, ale byly tam v první verzi dvě cache, kde jedna byla VMAčka, takže memory management, a druhá sockety, takže síťový subsystém. A o pár měsíců později už se mohl smazat ten keymalok, který neměl ty různé cache, protože se stačilo vytvořit cache nějakých předem daných velikostí v tom novém slab alokátoru a ty anonymní alokace alokovat z nich, což se vlastně dělá do dneška. Pak se ten slab nějakým způsobem dál vyvíjel tím, jak rostly počty procesorových jader, tak bylo potřeba právě se zaměřit na tu skalabilitu, takže za cenu toho, že to bude mít větší memory overhead, takže se tam přidali právě ty per CPU cache, potom nějaké další vylepšení s tím, jak přišly NUMA mašiny, tak i podpora pro NUMA, aby si mohl ten alokující říct, z kterého NUMA nodu chce ten objekt, případně aby ten alokátor, když tohle nedostane, tak dával lokální objekty kvůli rychlejšímu přístupu. Potom v roce 2006 se zjistil, že pro nějaké použití v náhodně malých mašinách nebo nějakých deskách je vlastně ten alokátor už moc velký a tenkrát byla docela nějaká snaha, aby Linux fungovaly na těch bordech s pár megabajtama paměti. A takže se vlastně pro tyhle účely přidal alokátor slop, který byl zase jednoduchý jako to, co tam bylo původně na ten keymalok. A takže vlastně nedělal x různých cache pro každý druh objektu, jenom se tvářil, že to dělá, ale ve skutečnosti to házel všechno na jednu hromadu, aby to zabralo prostě co nejméně paměti. A ano, výsledek byl, že to bylo samozřejmě efektivnější z hlediska paměti, ale nebylo to škálovatelné, což zase nevadilo, když to byla nějaká deska s jedním, dvěma jádry. Tak to byl slop a naopak pro ty velké mašiny s hodně jádry a NUMA nodami se zase někomu, konkrétně Christophovi Lameterovi, zdálo, že ten slab zase jakoby málo škáluje a že by to chtělo napsat nějak jinak. Vtipný je, že ze zpětného pohledu, že jedna z jeho motivací bylo, že se mu zdálo, že ten kód ve slab
alokátoru je moc složitý. No, když se dneska podívám, tak ten v tom slabu je třikrát jednodušší než ten v tom novém slubu, takže to úplně se nepotvrdilo. A největší rozdíl je v tom, jak právě kešuje jakoby alokace, které jsou vyhrazeny jednotlivým procesorům. K tomu se ještě dostanu. Potom se stalo něco, na co bychom neměli být moc hrdí jako komunita, že vlastně v roce 2007 v červenci se ten alokátor, ten slup přidal a najednou už o pár měsíců později se z něj stal nový default. Dá se k tomu dohledat commit, který říká, je od toho Christopha Lametera, toho autora, kde píše, že nějaký lidi už si mysleli, že to je default. Možná to psali na Foronixu nebo něco, ale že to není pravda, no tak to uděláme default. A zajímavý, že ten commit existuje v Git historii, ale nepovedlo se mi k tomu dohledat e-mail v žádném archivu, takže možná, že to omylem poslal jenom Andrewovi a ten to rovnou zamergeoval a lidi si třeba ani nevšimli, že se jim pod rukama změnil default. Což nakonec není až takový problém, protože distribuce mají nějaké svoje konfiguráky a to, že se změní default, se nemusí projevit, ale jako není to moc dobrý příklad, jak by se ta komunita měla o takových věcech rozhodovat, takže od té doby už to snad děláme líp. No, takže takhle se stalo, že tam jsou tři alokátory, což by se zdálo, že už musí stačit, ale bylo nějaký období, kdy to lidem nestačilo a jako poukazovali na to, že ten slab sice něco dělá líp, ten slup se chová líp zase v jiných workloadech. No tak to vyřešíme tím, že přidáme čtvrtý alokátor, který bude lepší než oba dva, což naštěstí Linus zařízl tím, že nechce jet another slab alokátor, což bylo určitě dobře, takže pak se jakoby to úsilí na chvíli napnulo trochu rozumnějším směrem, tak teda ten slup upravíme tak, aby fungoval líp i tam, kde funguje slab a pak může zůstat ten slup. Ale to tenkrát nějak zapadlo a vlastně až v posledních letech se tímhle směrem snažím jít zase já. Mezitím teda se nějaký featurey z toho slubu dostaly do slabu, takže se ty rozdíly trochu zmenšily, ale nebylo to nic zásadního, ono to prostě nemá cenu. Jakoby občas někdo navrhoval i větší změny, ale to jsme říkali, že jako proč vylepšovat ten slab, aby byl víc jako ten slub, když se dá ten slab smazat. Že? Takže nakonec, teďka už to tak není, ale byly tři alokátory, kde teda ten slab byl původně z toho Solarisu a tak nějak fungoval docela dobře. A na nějakých workloadech docela dokonce i líp. Neměl tak dobrý ty debugovací featurey, nebo nemá, ale někde se ještě používá. Slop teda byl speciální věc pro ty malé systémy, kde by jako nebyl až takový problém ho pro ty účely nechat, protože je fakt malej a prostě když máte pár mega ramky, tak je to asi to nejlepší. Akorát má takový problém, že kdyby zůstal, tak by se kvůli němu nedalo vylepšit API toho alokátoru. To ještě se k tomu dostanu. Slup teda je nejlepší, až na nějaký malý případy, má ty nejlepší debugovací featurey a je kompatibilní s tím real-time patch setem, což se taky do budoucna bude hodit, až se konečně real-time zamergeuje.
Tak jenom abych trochu přiblížil, v čem jsou teda ty hlavní rozdíly toho slabu a slubu. No, základ je vlastně stejný u těch slab alokátorů, že jakoby z page alokátoru si beru stránky nebo větší skupiny stránek, které jsou jakoby contiguous, spojitý, a z toho pak alokuju malé objekty stejné velikosti těm, kdo o ně žádají. Takže mám nějaký struct slab, který jakoby obsahuje nějaký metadata k té stránce, kde jsou ty samotné objekty, a tam je nějaký list head, takže mám potom seznam na Numa nodu, spoják vlastně těch struct slabů, a tím mám jakoby zmanažovaný všechny ty slaby, co patří do daný cache. Potom si musím pamatovat, který objekty v tom slabu jsou volný, a tam, protože z těch se alokuje, a tam se trochu liší v tom, že slab má na to nějaký pole, kde jsou vlastně indexy těch volných objektů, zatímco slub si tam vyrábí takový jednosměrný spojový seznam, že ty prázdné objekty využívá na to, aby tam dal pointer na další prázdný objekt, což znamená, že nepotřebuje extra bokem pole, a taky se mu to hodí pro nějaký další optimalizace. No a kdybych to nechal takhle, tak mám funkční slab alokátor. Takže, jak jsem říkal, pro každý Numa node pak můžu mít takovouhle strukturu, kde bude seznam nějakých prázdných, poloprázdných a plných slabů, a z těch bych mohl alokovat. Akorát, aby to bylo safe, tak tam potřebuji nějaký zámek, a kdybych pro každou alokaci nebo uvolnění musel brát ten zámek, tak by to samozřejmě vůbec neškálovalo. Takže potom se ty alokátory liší v tom, jak jakoby řeší to škálování. Takže slab má ještě jako nějaký pole pro každý procesor a případně i Numa node, kde jako si cacheuje pointery na objekty, které byly nedávno uvolněné. A když to pole se vyprázdní, tak i jednodávkově ho zase zaplní. Takže jenom jednou bere ten sdílený zámek a tímhletím řeší tu škálovatelnost. Slub to dělá jinak, ten jakoby těm procesorům vyhrazuje celý slabový stránky i s tím jejich freelistem, a ten procesor si pak může z toho alokovat skoro jakoby bez žádný nutný synchronizace. Problém je ale v tom trochu, že ten procesor může mít vyhrazený nějaký slab pro alokace, ale mezi tím ten objekt, co patří do té slabové stránky, může mít zrovna v režii nějaký jiný procesor a snažit se ho uvolnit. Jo, a pak jako to trochu narušuje to, že ten slab je vyhrazený, protože najednou s ním potřebuje pracovat i jiný procesor. Ono je to teda docela chytře udělaný, že tam stejně není potřeba nějaký zámek, ale už je tam potřeba nějaký compare double exchange instrukce, což není úplně taky nejlevnější atomická operace. A v některých případech se pak ten zámek musí brát. Jo, a to je vlastně asi největší důvod, proč ten slub v některých workloadech nefunguje tak dobře jako slab, protože tam dochází hodně k častým uvolňování takhle do slabů, které nejsou lokální. No teď, proč se to vlastně snažím smazat? Dva z těch tří alokátorů. Jeden ještě takový důvod je, že když o tom mluvím v angličtině, nebo v češtině je to dobrý, řeknu slab, řeknu slup, a je to jasný, ale v angličtině to každý bere trochu jinak, že jo?
to U by se mělo číst jako A a A by se mělo číst jako E, takže je to pak slep, slab a pak člověk neví, který někdo druhý myslí, když s ním mluví, nebo já to taky neumím říkat konzistentně, takže když bude jenom jeden, tak tenhle problém odpadne. A v češtině to je docela dobrý. No, pak teda ty už vážnější důvody. Je to prostě stovky tisíce řádů kódu, který by tam nemuseli být, a když tam jsou, tak se musí maintainovat. U toho slobu, jak říkám, to není tolik, takže kdyby nebyly ty jiný důvody, tak by tam třeba mohl zůstat. Potom, aby se dalo mezi těma alokátorama přepínat při buildu v tom make menu config a jako mi neduplikoval každý úplně celou tu infrastrukturu, tak je tam nějaká sdílená slab komonce, jakoby soubor, kde jsou takový ty sdílené věci kolem těch, kolem vytváření těch keymalloc cache a podobně, které vlastně fungují stejně, jenom to pak má nějaký drobný implementační rozdíly podle toho, který alokátor je zkompilovaný. A tohleto tam teda je, aby se ten kód neduplikoval, ale zase to má trochu nevýhodu, že pak jakoby tam jsou volání z toho slab komonce do toho slupce třeba, který pokud nemáte link time optimization, teda ještě furt není v Linuxu, jak to znamená, že se tam nedají inlinovat věci, což pro některé use casey vadí, protože třeba v tom ty lidi, co dělají high speed networking, tak ten člověk vždycky říká, že má na ten paket jenom, já nevím, kolik stovek instrukcí nebo nanosekund a každý takovýhle zdržení, který by tam nemuselo být, tak by bylo dobrý odstranit. No, potom máme různé další featurey v kernelu, hlavně debugovací, který potřebují nějakým způsobem s tím alokátorem spolupracovat, to znamená ty různé sanitizery a podobné věci, nebo accounting pro MemCG. A tam potom to znamená, že se musí buď zaháčkovat jakoby do víc implementací těch alokátorů, aby s nima fungovaly, anebo se teda omezí jenom na ten slup, jako třeba nějaká varianta toho Kasanu, nebo i vlastně i ten real-time patch set. No a poslední důvod, který se týká toho slobu, je, že dokud tam byl, tak se nedalo trochu vylepšit API v tom smyslu, že vlastně když nalokuju ten objekt pomocí kejmem cache alloc z konkrétní cache, tak jako kanonický způsob, jak ho uvolnit, je zase dát kejmem cache free a zase s tu samou cache. Ale to, jak jsou ty alokátory slab a slup implementovaný, tak vlastně i na tyhle objekty by se dala použít na uvolnění key free a nemusím si pamatovat, ze který cache to bylo, což dokonce už v XFS říkali, že by se jim to hodilo a pro key free RCU, což je takový synchronizovanější uvolňování RCU režimu, tam by bylo jako docela dokonce pracný jako dodělávat i tu variantu do kejmem cache free. Takže by bylo dobrý, aby tohleto vylepšení API šlo udělat. A do budoucna potom další vývoj je samozřejmě jednodušší dělat, když už je jenom jeden alokátor a nemusí člověk myslet na to, jestli něco dělá, aby to podporovali i ty ostatní dva. No, jenom bych trochu přiblížil, v čem je problém s toho slobu a s tím keyfree. Tak jak jsem říkal, on teda všechno sází dohromady, jenom se tváří, že má různý cache. A rozdíl je v tom, že když něco nalokujete přes ten keymalloc, tak on si tam přidá ten header s tou velikostí, aby jsme se zase nevraceli k tomu, že musíme i při uvolňování
říkat velikost. A u těch objektů, které jsou přes KMEM cache alloc, tak tam to dělat nemusí, protože si tu velikost přečte z pointeru na tu cache, který dostane v tom KMEM cache free. No a potom, kdybych nalokoval něco přes ten KMEM cache alloc a ten tu velikost tam neměl a uvolnil to přes ten key free, tak v tom slobu to spadne, protože přečte, bude se snažit přečíst tu velikost z předešlého integeru a ono tam bude něco jiného. Takže proto to jako nejde v těchto alokátorech udělat, zatímco v tom slobu. Zatímco slab a slup, tam vlastně ten key free si vždycky může dojít k velikosti nebo k pointeru na tu cache a uvolnit a nemusí ho dostat v tom volání kejmem cache free. Jenom kdyby to teda chtěl někdo opravit tím, že do toho slobu tohle dodělá, tak by to znamenalo, že všechny objekty, které slob alokuje, by museli teda obsahovat tu velikost, protože někdo by je mohl chtít uvolnit přes ten key free, což by znamenalo třeba extra 2 byty na každý objekt, ale bohužel by to nebyly 2 byty, ale mohlo by to být až 128 bytů na nějakých architekturách, protože se tam musí všechno ještě alignovat, protože ty alokované objekty můžou být potenciálně použitý pro nějaký DMA přenos a některé ty architektury DMA přenosy dělají s granularitou 128 bytů a pak jakoby v těch 128 bytech už nesmí být nic jiného, protože ten DMA přenos by to mohl přemazat. Takže předělat ten slop, aby uměl ten key free, by šlo, ale jakoby hodně by to eliminovalo tu jeho výhodu, že zabírá málo paměti, protože bych tam najednou musel všude přidávat nějaký hedry. A nebo byste to muselo řešit ještě nějak složitějc. Takže jednodušší samozřejmě bylo ten slop smazat a tím se toho problému zbavit. Takže to jsem začal tímhle směrem navrhovat loni, no vlastně přesně před rokem. A když jsem koukal, jestli ho ještě někdo používá, tak jsem koukal třeba na ty OpenVRT zařízení, protože to byly vždycky takový ty malý routery, které měly právě málo ramky. Ale v té době se ta situace změnila. OpenVRT sám tam deklarují, že potřebujete aspoň 128 mega a v těch konfigách jejich kernelových je normálně slup, takže slup nepoužíval. Nakonec se našla, jako v kernelu byly ještě pro různé zařízení nějaký defaultní konfigy, kde ten slup byl, ale vlastně už nikdo neříkal, že by ho fakt potřeboval, prostě to byl nějaká copy-paste z minulosti. A všechny vlastně šlo předělat na slu bez problému, akorát tam byla jedna nějaká deska s 8 megama RAM, kde při přepnutí ze slop na slup už té paměti bylo moc málo a nenabutovalo to dobře, nebo jako ten user space naběh, ale hned už mu docházela paměť. A jako ten autor nebo ten maintainer toho říkal, že mu na tom až tak jako nezáleží, že kdyby to měla být ta jediná věc, která stojí v tom v cestě toho smazání, tak jako nebude protestovat. Ale stejně jsem jako zkusil, jestli by nešlo slup trochu zmenšit nějakou speciální optionou, aby se odstranilo všechno, co jako není potřebné na takhle malém systému. A ukázalo se, jo, samozřejmě to za cenu toho, že tam není ten caching, takže to zase neškáluje, to je zase na téhle desce jedno. A samozřejmě nedá se tím dosáhnout stejného memory overheadu, jaký má slop, protože tam jsou furt separátní cache, takže tam bude vždycky nějaká paměť nevyužitá, ale v případě té desky to nakonec stačilo a začalo se fungovat. Takže jsme mohli v 6.2 zamergeovat tady ten slup tajný režim a říct, že slop už je deprecated
a v květnu už je teda úplně smazaný a od té doby se teda ten keyframe dá používat na objekty s kejmem cache a lock. Tak se slabem to bylo trochu složitější. Ty snahy nebo návrhy nemohl by se teda smazat. Přicházely různě ve vlnách už od toho roku 2012, ale vždycky se ozval ten jeden člověk z Google, který řekl, ale my tady máme nějaký networking workload, který, nebo benchmark, který regresuje asi právě kvůli tomu složitějšímu uvolňování objektů, jak jsem to popisoval. Vlastně tohle to se několikrát opakovalo, až jsem teda řekl, uděláme fakt, podíváme se na to, proč to přesně regresuje a jestli by ten slup upravit nešel, aby i tyhle workloady tam fungovaly. Takže ty lidi z Google to se zbenchmarkovali, jo, ale díky tomu, že mezi tím vlastně se tam dostali nějaký jiný vylepšení jako batchovaný alokace a uvolňování, tak asi ten problém trochu zmizel, takže vlastně už ten problém, co tam viděli do té doby s nějakým tím network benchmarkem, tak už vlastně tam nebyl. Takže když jsme to letos květnu řešili na konferenci LSFMM, tak už vlastně nikdo neprotestoval proti tomu smazání, ani ty lidi z Google, co tam byli. Co mě trochu překvapilo, že říkali, že vlastně problém ve slubu, nebo ne jako zásadní, ale že dneska už ten problém není ani tak CPU overhead, ale že má slub větší memory overhead než slab, což je asi vtipný, když to člověk porovná s tou motivací. Členky toho slabu přeimplementovat do toho slubu, ale že teda slab nezávisle na tom se teda může smazat. Jediný požadavek byl, aby se to udělalo, až se vydá další long term support kernel, což je vždycky kernel poslední na konci roku, což teď není jistý, jestli by to byla 6.6 nebo 6.7, která má být hned v lednu. Greg, co to maintainuje, se ještě nevyjádřil, takže já doufám, že v 6.8, že teda jeden z těch kernelů 6.6 nebo 6.7 bude ten stable, long term stable, a v 6.8 už to bude smazat. No a vlastně dneska by měla být vydaná 6.7 RC1, takže už v příštím týdnu bych to chtěl poslat jako RFC, už to mám částečně napsaný. A pokud by to mohlo být v Linux Nextu a když bude všechno dobrý, tak 6.8 by se to mohlo zamergeovat. Takže sice ta přednáška je, jak jsem smazal slaby, ale zatím jsem smazal jenom jeden, a to ten slob, tak abych to úplně nelhal v tom názvu, tak teda ten slab mám smazaný zatím jenom lokálně, ale už to mám nabutovaný tady na tom laptopu, takže kernel bez slabu a slobu už existuje a funguje. A samozřejmě mě zajímalo, kolik řádků tím smažu. Nemůžu samozřejmě konkurovat tomu, jak teď smazali Itanium, to jako tomu člověku závidím, ty tisíce řádků. Ale i v tom je to.
a na nějakých minus 5000 řádků. Jsem to schválně zvýraznil, takže jo, normálně ten git vybarvuje zeleně přidaný a červeně odebraný, tak mi to přijde logicky dát zeleně ty odebraný. Takže některé ty soubory, co jsou kurzívou a zeleně, ty jako zmizely úplně. Ten slab, to samozřejmě to je většina té implementace. A právě potom nějaký definice a sdílený funkce už není potřeba držet v nějakých separátních souborech, ale dají se popřesouvat do toho slupce, kde se to bude, jak jsem říkal, líp inlinovat. A nevýhoda je teda, že už ten slupce je trochu velký, takže možná nějaký ty nepodstatné věci nebo nepodstatný pro performance, jako třeba ten debugging, tak by mohly být někde bokem. A pak mě samozřejmě zajímalo, co to udělá s mým osobním diffstatem, to znamená přidaných minus odebraných řádek. Jo, tady to, jak to vypadá, že je to plochý, že jsem nic nedělal a jenom spal, tak tím to není, protože to by bylo jinak plochý celý. Ale je to tím, že vlastně přidával jsem i odebíral řádky stejným tempem, takže ten rozdíl nerost. A kdybych je vygrafoval zvlášť, tak by tam taky něco bylo. No tamhle už je vidět, že jak jsem smazal ten slop, tak jsem se dostal na nějakých 1500 řádek to rozdílu a když teda smažu ten slab, tak to konečně bude minus 2700 a doufám, že už v tom zápornu a už nikdy nic velkého nepřidám. No a poslední věc, co teda by šlo dělat dál, když bude jenom jeden alokátor, tak to samozřejmě bude jednodušší další vývoj. Tam teda jeden úkol je vylepšit ten caching v tom slubu, aby fungoval dobře i na ty workloady, kde ještě furt fungoval líp ten slab. Není to jenom z důvodu lepší performance, ale třeba Maple Tree implementace teď memory managementu, tam by se jim hodilo, aby si mohli jako předalokovat nějaký objekty, ale ne tak, aby je museli z toho alokátoru tahat ven a pak je zase vracet, když je nakonec nepotřebujou, protože oni potřebují nějakou operaci pod zámkem a neví přesně dopředu, kolik těch objektů budou potřebovat, tak by si předalokujou ten worst case a pak jich zase většinou vrátí. Což je takový neefektivní, takže lepší by bylo, kdyby jako šli jenom zarezervovat v tom alokátoru a pak je jako, kdyby je opravdu potřebovala ta operace, tak se z něj snadno vytáhnou a mělo by to být rychlejší, než jako fakt vytahovat a vracet zpátky, takže na tohle by se taky hodila nějaká per CPU cache. Na tom už jsem taky začal něco dělat. A jo, a pak je tam třeba BPF alokátor, který zase potřebuje alokovat v kontextu, kdy nemůžu brát žádný zámky a to v tom slabu úplně nejde, takže oni vlastně udělali něco jako vlastní slab alokátor a doufám, že kdybych rozšířil ten slup, aby tohle uměl, tak se to, tak to bude taky smazat. Bohužel jsem teď zjistil v RC1.6.7, že někdo přidal, aniž by to kdy konzultoval s memory managementem, tak tam přidali pro nějaký účely něco, co se jmenuje object pool a vlastně je to zase nějaká cache malých objektů, která by nemusela být, kdyby to podporovalo ve slabu, takže je to trochu jako boj toho mazání s tím přidáváním. Takže no, chtěl bych, aby jako ty lidi mimo memory management nevynalézali znovu to kolo, aby jsme měli to nejlepší kolo memory managementu a všichni ho mohli používat. Takže to je všechno a díky za pozornost. A jestli jsou nějaké otázky, nejenom k tomu mazání, ale celkově ke slabům, tak můžete. Já pracuji na Postgresu,
aby nemusel vlastně kešovat, aby nemusel pořád dělat komfort. Prostě má jako něco podobného interně. A Postgres běží do nad Libsy a Libsy má taky vlastní alokátor. A mě by zajímalo, jestli by jako šlo něco takového udělat, že než slabý sluby a tak dále, to jsou jenom pro kernelový věci. Jestli by šlo udělat jako nějaký alokátor, tak aby tam nebyla jako alokátor na alokátor. Prostě, jestli by šlo udělat jako nějaký alokátor v kernelu, který by uměl spolupracovat s user spacem. Ale my tam asi pořád jako chceme mít nějaký vlastní memory kontexty nebo něco takového, ale aby to mohlo používat nějakou takovou infrastrukturu, aby to bylo jako efektivní. Dotaz je, jestli by nešlo pro účely Postgresu nebo obecně alokovat, jako udělat podobné věci jako v těch slab alokátorech kernelu i pro user space a spolupracovat líp než dneska. No, já si myslím, že by to moc nefungovalo, kdyby jako třeba ten Postgres chtěl od kernelu přímo ty malý objekty, protože to by byl samozřejmě syscall overhead na každý ten objekt. Takže podle mě ten model, že user space si ty malý objekty spravuje sám a od kernelu chce jenom stránky, to podle mě je lepší. Nebo tam je spíš o to, nakolik ten kernel může podporovat lepší správu těch stránek, což se děje pomocí těch různých medvice režimů přidávaných v posledních letech, že ten alokátor user space, když třeba zrovna o nějakých stránkách ví, že jsou prázdný, tak je nemusí odmapovávat, což je drahá operace, ale může tomu kernelu levnějc jenom říct, tyhle ty jsou prázdný a když je nebudeš potřeba, tak je můžeš reclaimovat. A jako tímhle směrem to optimalizovat mi přijde jakoby efektivnější, než se snažit přímo od kernelu alokovat malý objekty. A to, že má Postgres vlastní alokátor a pod tím ještě glibc, to si myslím, že by to tak nemělo být, nebo asi to tak ani není, protože ty alokátory tcmalloc, yemalloc, který vlastně nahrazují ten libcmalloc, tak oni pak už nevolají libc, když něco chtějí, ale volají přímo kernel. Takže jako není tam, že by to bylo jedno na druhém, si myslím. Jo, ta glibc se pak asi bude používat pro nějaké věci, které nemáte pod kontrolou v tom svém alokátoru, takže bude spíš jako vedle na nějaké ty normální operace. Ale nemělo by to být jako jedno na druhém. Je možný, že se pletu, jako jo, ale Postgres normálně dělá malloc a tak dál, což jsou ale jenom vlastně nějaký callbacky do glibc, a který jako závisí na tom alokátoru, který jsou v libc, takže... No to jo, tak to jo, no. Já myslel, že jestli máte nějaký vlastní layer, tak že už bude rovnou pak brát stránky z kernelu. No, ten Postgresový alokátor, když potřebuje vlastně prostor pro ty objekty malý nebo větší, tak zavolá interně malo a dostane jako kus paměti od toho libc a libc si to vyžaduje od kernelu. No, tak to je možná zbytečný, jo. Zejména jestli to jsou jako velký kusy typu několik stránek, tak to už je lepší dělat ten map, než malo. Já mám teď v mém vrtá hlavě taková podobná věc, jak toto kolegovi. V pozadě jakby z Gnomu, z Gnomu. A tam je situace v podstatě velice podobná, že tam je alokátor gAlloc, který malé objekty alokuje přes normální glibc malloc. A ten zase malé objekty alokuje skrz brk,
jo. Nahromadě a keď to presera nejaký threshold, tak je to mama. A pak má glip druhý alokátor, ktorý je slice alokátor, ktorý je v podstate slab alokátor. A čo mne... A samozrejme ten glipcový je optimalizovaný spíš na performance a absolútne katastrofálny čo do fragmentácie, čo je malokom. A ten slab alokátor, s ním človek príde v podstate o všetky hezké veci, čo má ten glipový, čo sú debugovacie veci, treba, že to detekuje ten double free a nejaké ďalšie záležitosti. Je tam nejaká podľa mňa instrumentácia, že Fortify Source alebo niečo, tak v momente, keď človek používa ten slice alokátor, tak ho všetko toto príde, má relatívne primitívny slab alokátor a žiadne pekné veci. A to mi vŕta v hlave, že keď má jadro takýto pekný slab alokátor, ako aký zmysel by skutočne malo mať ho ako knižnicu a vedieť to taký z user space používať. Jo, to je možná zajímavá myšlenka, no, že by se dal nějak extrahovat, samozřejmě s nějakýma úpravama, ale jako musel by běžet v user spaceu, protože jako volat prostě kernel pro každou alokaci by nefungovalo, ale asi jako tomu nic nebrání, no. No. Tak jo, tak díky.